Jakub Vondraš, juniorský mistr republiky. Jak to zní? Je to neskutečný ještě pro mě. Dva měsíce zpátky jsem chtěl ještě zapísek, teď tady stojím za zlatou medailí, to je fakt něco neskutečného pro mě. Ty jsi ke mně přijížděl a říkal si, že máš větší nervozitu než zápase, je to pravda? Je to tak. Napřed ty zápasy vím, že jsem na to připravený, vím, že prostě můžu se opřít o ty tréninky a vím, že prostě umím chytat, ale ty rozhovory jsem ještě tolik nedělal. Ale já ti přesto věřit nebudu, protože já se chci zeptat, jak ti bylo za stavu, když Liberec snížil na 2-3. Co jsi si říkal v bráně? Koukal jsi na časomíru nebo jsi se snažil vypustit čas, který? Tak samozřejmě koukal jsem se na gol, kolik je čas, ale prostě jsem se soustředil jenom na puk, na tady a teď a věděl jsem, že to prostě zvládneme. My jsme společný rozhovor odkládali, abychom se nerozhodili, tak mi pověz, stojí to za to teď ten pocit, ne se mnou rozhovor, ale teď to sedmý finále a ten vítězný pocit. Ještě takhle sedmý finále, to je prostě nikomu jen tak nepoštěstí, je to něco neskutečného i prostě pro kluky, pro dva dvojky, který je to prostě poslední rok a je to fakt něco neskutečného. Prozraď mi, čím Plzeň zvládla to finále, protože to bylo neskutečný drama. V čem byla Plzeň lepší? Tady komentátor říkal, že jsme byli šťastnější, ne, my jsme byli lepší, tak pověz v čem. Jo, byli jsme lepší, prostě ty zápasy, když už jsme prohráli, tak to bylo jenom našima chybama, když jsme prostě nezvládli herní systém a tak a teď co šlo vidět, přesně ten zápas. Vzali jsme to, pak samozřejmě taky jsme trošku od toho systému, ale trenéři nás korigovali a prostě byli jsme lepší. Už jenom závěrem, ty jsi v celém playoff podával naprosto konstantní výborné výkony, tak prozraď dorostencům, deváťákům, osmákům, jak si udržovat takovéhle výkony ve vrcholu sezóny? Tak určitě tvrdě trénovat a hlavně ta mentální příprava, která mě prostě dovedla až sem. Bez ní bych to hlavou nezvládl a to je to asi nejdůležitější. Obrovská gratulace a ještě větší absolutorium za všechno, co si předvedl v playoff. Děkuju moc.